Tak se tedy podíváme na pánské stylové volnočasové tenisky od značky Nike jménem Air Max Motion. Tak tedy pojďme na to. Tak jak tady můžeme vidět, tak boty jsou vyrobeny z tohoto bílo-černého provedení s černými doplňky, které si tedy hned představíme. Jinak tedy boty jsou vyrobeny z materiálu textilu a syntetiky. Svršek je vyroben z kvalitního syntetického materiálu, který napodobuje kůži. Jak tedy můžeme vidět. Ale taky zároveň umožní dostatečnou prodyšnost díky vlastně těchto prodyšných vlastně síťovin, které tedy vidíme na bocích a na nártu bot. Jinak tedy, jak můžeme vidět, tak nesmí chybět ani velmi typická a klasická vzduchová bublina, jak známe u Air Maxů, která tedy změkčuje mnohem více vaše kroky a dá vám pocit opravdu skvělého pohodlí. Doplňky, pojďme si je tedy ukázat. Tak zde v tomto místě i hned vidíme toto černé logo Nike, které tedy doprovází boty i zde na druhé straně. Vypadá to opravdu dobře, velmi stylové. Zde na vrchní části jazyka též vidíme tedy velké logo s nápisem Nike a nesmí chybět ani velmi klasické, typické logo a nápis Nike Air na zadních části v oblasti opatku. Vypadá to též opravdu velmi skvěle. Jinak tedy, když se zaměříme více do bot, tak boty jsou vyslané takovým měkčím semišem, takže i v chladnějším počasí si myslím, že boty skvěle zahřejou. Tak pojďme tedy, nebudeme video dál zdržovat a pojďme si tyto Air Maxy blíže představit.